mé jméno je Mikomáš Triko. Vítám vás u takového silvestrovského speciálu, nebo je vánočního, tedy vlogu i tak trochu ukázky mé pyrotechniky na rok, na Silvestra, nebo na oslavu nového roku 2015. Ano, přechod z roku 2014 do 2015. Jinak, takže začínáme. První kategorii budou tedy, jako první třídu ani tady asi nemám. Ne, nemám. Je to od dvojky, víš, a teď jsou to obyčejný piráti. Můžete vidět pirát, no pirát, znáte určitě piráty, no. Všichni, ne. To je už uklidně, vám ukážu. Tam ani obyčejný klasický pirát. No tady piráty od firmy, tady jsou od firmy Klasek. Tady to je od firmy Morava Pyro. Tady ty červený, těch zelených se nevyjmejte, to tam nejsou vůbec. Asi to tak smíchal trochu, a takže takhle jsou červený. Klasický piráta jsem to dostal. Takže nevím cenu, to je 140 korun, 135. No vlastně to je obráceně, to je jedno. Potom mám tady obyčejný piráty od firmy Pyroko. Dostal se to k Vánocům od mého bratra, tady sedí. Čau. Hej, Minecraft, tak se mi to pošimnout. Jo, tady máte nějaký ty pičoviny, co, nebo co to je. Potom je tady od firmy zase Klasek Strong Black Petard. Jsou tam takhle 4 nebo 3 balíčky po 20 kusech. Teď nevím, tady je tam 20 kusů, je to velmi kvalitní, protože každá z nich bouchne. Každá, tak každá. Stojí 40 korun, tam 60 kusů. Trochu to přesně posuneme, aby se nám tady nepeklo. Dále to máme stará pyrotechnik něco. A je to bomb. Bouchačka bomb, ano. To je petarda bomb spíš. Tady se zápalnicí opět. Tohle je síra nebo škrtací a zápalnicová. Tady zápalnicová taky. To je zápalnice, prostě zapálíte, hodíte, bum, ne, znáte. To stálo asi, nevím, takže nebudu řešit. Potom je tady Color Salute, je to od firmy Panta Pyrotechnik, je to něco podobného jako La Bomba. Tady to balení 20 kusů stojí 110 nebo 120 korun. Potom tady máme dále, a to už je větší kalibr o hodně, je to taky petarda, je to Cobra 6. Je to Super Cobra 6. Nevím, jestli se ženete, já jsem ji sehnal od dědy, takže to není, neznám výrobce, jo. Tady není napsán výrobce nic. Tady někdo bouchá už. Jo, taky jsem zkoušel, to vám taky řeknu, jsem zkoušel. A takhle jo, teda, takhle tlustá je. A stojí asi 150 možná, nevím, já jsem to fakt jenom dostal. Potom tady ty mám dvě. Taky Cobra 6, to už je větší kalibr. Tohle to je fakt největší bomba, co tady mám zatím. Mám je tady dvě, jedna je bráchovo, jedna je moje. Jinak upřesnění vám říkat nebudu, kolik mi je. Takže takhle, no takhle, bouchačka. Má to hodně v sobě. Jo, je to třetí třída, tohle je to třetí třída. Tohle to druhá, tohle to třetí, tohle to třetí, to druhá, tohle to tady to všechno je druhá. Čekej. Dál se přesouváme a to už bude takový menší. Tak trochu lepší, ale to je fontána. Taková to velká fontána. Ano, vypadá jak sopka. Jo, rachotící fontána Silverline, je tady, opět tady není zase napsaný výrobce, pro jistotu. A taky stála nějakých určitě 150 korun, taky dostal. Potom tady už máme, ano, kompaktíky mám 3 zatím. První jeden z toho je takovýhle malinký, 25 ran, je to kompakt raketomet. A potom tady máme dále Mambu. Některé raketomet má 25 ran. To od firmy Klasek. A stálo to 25 korun. Tohle, to je černá Mamba.
to určitě znáte, je z Kauflandu za 90 korun jedna. No, dvě. Dále se přesouváme na římanky. Jednu, tady mám takovou tu, mám jich i 9 zatím, protože tam ty zbytek jsme vybuchali, měli jsme celý balení, že jo, brácha. Tady máme, je to firmy Klasek, jedna stojí 20 korun, jsem zjistil, je to drahý docela, protože ty takový kraviny. Potom tady máme už lepší, to jsou takovýto, jo, je to od firmy Piroko, to je od firmy Klasek. Tohle už se nedá koupit samostatně, teda aspoň myslím. Jo, já jsem to koupil takhle v balení, normálně to jenom otesím. Takhle 4 kusy po 5 ranách, je to pěkný efekt, jsem to teďka zkoušel, protože tam mám 3 jenom. A je to od firmy Piroko, stálo to 100, tady si 4. Potom tady máme ještě lepší a to je od firmy Klasek. Jsou tady ty efekty, to má dělat, což je docela pičovina, je to, že to jakoby nedělá takovýhle efekty, ale jo, má to podobné efekty, musím říct, že třeba tohle to udělá, tohle to taky udělá, tohle to taky, ale trochu menší, podobně. Tato římanka je dobrá, jedna stojí 55 korun, taky už jsem měl. Máme 2, koupil jsem za 100 u Číňana. Tadyhle, mám 2. No. Potom se přesouváme k kulovým pumám. Moment. Ke kulovým pumám, což je XXL Thunder od firmy Klasek. Jsou tady takhle 4 vystřelovací trubice. Já jsem si připravil na ukázku Big King. Takhle vypadá, jo, je to válcová kulová puma. Zapálíte, ono to vyletí, určitě to znáte. 120 korun tady to, všechno jedna stojí 30 korun. Určitě doporučuji. Potom jdeme tedy na kolový pumy. Jedný mám Tornado, mám 2 kulový pumy. Omlouvám se, mi spadly ty druhý. Tak jsem se to takhle připravil. To je tady krabice Tornado, tady máte kulový pumy, jo. Vypomenu, že to jsou takhle barevný, stojí, jedna krabice stojí 220 korun a efekty to dělá takový to. Já, mělo by to dělat takový to. Jo. Je Tornado od Klasku, ty mám 2 takhle. Tady mám jedny, tady mám druhý už. Takhle. Tak. A potom tady mám ještě jedny kulový pumy. A to jsou kulový pumy bouchač. Ty jsem dostal taky, ale vím, že stojí 250 korun. Pořídíte je úplně všude, já si myslím, že určitě je seženete. Jo, a to dělá takovýto efekty, což je kravina docela. 45 mm, no, a 12 kusů v tom. V každém 12 kusů. Jenom druhá třída, opět všechno sedno, no, druhá třída. Nemohli jste vidět jaký pičoviny reportáže, vole, od TV Nova, že třetí třída je, že si to můžou koupit pouze odpalovači ohňostrojů, což je kravina, protože třetí třída je vlastně třída nebezpečnosti a minimální věk je 21. Takže to by bylo všechno do pyrotechniky. Opět, jak jsem říkal, doporučuji, co bych vám doporučil. Takže ty petardy bych vám řekl, jako doporučil těm, co mají rádi prostě bouchání, jako před Silvestrem a tak dále. Tak bych vám doporučil tyto petardy, jo, různý. Prostě před 12 hodinou bouchat, no ty to můžete i o 12, ale abyste byli zdrapní, tak tohle bych nechal na před 12 hodinou, všechno. Potom už na 12 hodinu toto, prostě ty mamby, to je jenom ohňostroj. Toto je taky ohňostroj z divaká římanka, bych vám taky doporučil jenom na 12 hodinu. Tyto nemusíte, tyto slaboučky a tyto, tady vám přiblížím, já vám to trochu můžu přiblížit. No, se zazrnění. Tak ty bych doporučil taky. A ty bych doporučil ven. I můžete z balkónu, pokud se teda toho nebojíte. A tady ty
Omlouvám se, tady ty divoký hřímanky, ty taky. A tu slaboučkou, tu můžete klidně jenom držet, to se nemusíte bát. Potom máme tady. Tohle to vám doporučuji, je to sice drahé, za 420 korun, no, je to drahé pro některé, ale je to fakt úplně Brutus ohňostroj. Tohle taky dělá dobrý efekty, tornádo, jo, do nás s moždířem, je to fakt bomba. Potom ty bouchač, ten určitě bude dělat taky dobrý efekty, takže vám taky doporučuji, samozřejmě zase opět na 12. hodinu. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, koment. Do popisu videa se podívejte, protože tam pod video do popisu uvidíte tam Little channel a Pyro Brothers channel. Protože Little ten přijde o Silvestru, tak před Silvestrem, takže natočíme taky spolu něco, určitě se můžete těšit. A pokud viděli jste z tohohle všechnu pyrotechniku a nevíte, co dělá třeba tyto kulový pumy, nebo co dělá ta mamba, všechno, jo, tak se můžete těšit, protože hned asi den po Silvestru na to začnu stříhat video, kde budou všechny ty efekty, co můžete vidět. Úplně všechno, co tady můžete zatím vidět. Což ještě přibyde určitě, nemusíte se bát, že nepřibyde, určitě toho přibyde, ještě máme kulový pumy, jo. Ty máme zařízení, Little si koupil něco a tak dále. No, takže to natočíme spolu s Littlem a dáme to na Pyro Brothers, kde určitě mu dejte odběr, sledujte můj channel, ale hlavně sledujte i ten Pyro Brothers, protože tam budou vycházet úplně různý videa. Tam nebudou žádný hry, nebudou tam žádný hry na tom Pyro Brothers, budou tam pouze ohňostroje, vlogy a třeba tam budou i kolotoče, samozřejmě, poutě a tak dále. Samozřejmě zase ohňostroj, protože ten channel je hlavně o pyrotechnice. Takže doufám, že se vám video líbilo, jak jsem říkal, nezapomeňte dát odběr Littlovi i Pyro Brothers a zase někdy u dalšího videa. Ahoj.